Hezký den všem, v tomhle videu vám chci ukázat něco trošku vánočního a dnes vám ukážu, jak si uháčkovat takovýhleho jednoduchýho vánočního skřeta. Tohle skřeta prodávají snad úplně všude, je to skřítek Nom a vy si ho teď se mnou můžete vyrobit úplně sami. Je to opravdu jednoduché, tak jdeme na to. Tak a co budete potřebovat? Potřebujete ženilkovou přízi, vemte si jakoukoliv máte, já budu zase háčkovat s Himalájou, jmenuje se Dolphin Baby, je to pro mě top kvalita, fakt z těch ženilkových přízí od té Himaláje je nejlepší ta ženilka. Dál Yarn Art Mink, vyberte si jaký barvy chcete a budeme potřebovat také takovou nějakou růžovou nebo meruňkovou světlou růžovou přízi, ženilkovou přízi na nos a budeme háčkovat s háčkem 4,5 mm. Dál budete potřebovat duté vlákno, nůžky, niť a jehly s velkým okem a klasickou jehlu. Tak a začínáme tím tělem a uděláme si magický kroužek. Kdo neví, jak se dělá magický kroužek, tak klikněte na odkaz nahoře tady v rohu, vpravo a nebo také v popisku tohohle videa. Tak, uděláme si magický kroužek a potom jedno řetiskové očko. A do toho magického kroužku si uděláme 7 krátkých sloupků. A tohleto řetiskové očko na začátku budeme počítat jako krátký sloupek, takže jakoby ve finále celkem máme na začátku 8 krátkých sloupků. Tak, stáhli jsme magický kroužek a teď, když se podíváte, tak my musíme píchat do toho prvního očka, takže klidně si odpočítejte odzadu. Takže tohleto je vlastně 7. očko a tam pícháme, uděláme pevné oko. Tak jsme uzavřeli magický kroužek. Tak, označte si označovačem začátek, protože jdeme háčkovat dokola a potřebujeme vidět, kde začínáme. A já si jdu zaháčkovávat ten volný konec za prací. A teď budeme zdvojovat každé očko. To znamená, že uděláte 2 krátké sloupky do každého očka až na konec tohohle kola. A na konci tohohle kola musíte mít 16 oček. Tak, v následujícím kole budeme zdvojovat každé druhé očko, to znamená, že zdvojíme hned to první očko, takže uděláte 2 krátké sloupky do úplně prvního očka, takže jeden, tohle druhý krátký sloupek a do následujícího očka uděláte pouze 1 krátký sloupek. Do dalšího očka uděláte zase 2 krátké sloupky. A takhle uděláte 2 krátké sloupky do každého druhého očka až na konec kola. A v tomhletom kole na konci musíte mít 24 oček. Tak, můžete si zastavit video a dál pokračujte sami a sejdeme se na konci. Tak a v následujícím kole my nebudeme píchat klasicky do oček, jako jsme háčkovali doteď. Takže nebudeme, já vám to ukážu, píchat takhle do těch oček a nabírat vlastně 2 nitky. Jo, tohle jsou ty očka, jak jsme používali. Tohle je zadní nitka, tohle je přední nitka, tohle je zadní nitka. A tady úplně za tím řetízkem máme úplně zadní nitku. Já tomu říkám zadní nitka za řetízkem.
Takže tam my se budeme strefovat teďko a do každé té zadní nitky za řetízkem uděláte jeden krátký sloupek. Tak, já si jdu jenom vypárat ten poslední krátký sloupek, protože chci zakončit tuhle řadu. A zakončíme to tak, že uděláme pevné oko v následujícím očku a začneme novou řadu. Takže uděláte jedno řetízkové očko a až teď budeme píchat teda za tu zadní nitku, za tím řetízkem a uděláte jeden krátký sloupek do každé té zadní nitky za řetízkem. Takže jeden krátký sloupek do každé zadní nitky za řetízkem až na konec řady a na konci téhle řady musíte mít zase 24 oček. A na konci tohohle kola, samozřejmě to kolo musíme spojit pevným okem. Pak už zase budeme háčkovat dokola. Tak já jsem na konci řady a teď budeme dělat pouze, dělala jsem si teda to pevné oko a teď budeme dělat pouze krátké sloupky do každého očka. Takže zase háčkujeme do oček a jedeme dokola, takže nebudeme začínat řadu řetízkovým očkem a nebudeme ji končit pevným okem. Háčkujeme dokola, takže jeden krátký sloupek do každého očka až na konec řady. Tak komu by to opravdu nešlo za tu úplně zadní nitku za tím řetízkem, tak můžete píchat do té zadní nitky v tom očku. Takže napíchnete jenom tu zadní nitku v očku a to je taky možnost. Jen vám to nebude tak dobře asi stát. Tak, já mám hotovo a teď jdeme zháčkovat, teď jdeme zužovat, takže zháčkujeme hned první, takhle dva krátké sloupky dohromady a teď do následujících třech oček uděláte pouze jeden krátký sloupek. Takže jeden, druhý a třetí. A v následujících očkách zase zháčkujeme dva krátké sloupky dohromady. Takže zužujeme, zužujeme po druhé a do následujících třech oček zase jeden krátký sloupek. Takže v tomhletom kole my zužujeme každé čtvrté očko. Každé čtvrté očko zháčkujete dva krátké sloupky dohromady. A v tomhletom kole by vám to mělo vyjít celkem, abyste zužili pětkrát. To znamená, že na konci tohohle kola byste měli mít 19 oček. Tak a tady uděláme poslední páté zúžení a do konce kola nám zbývají dvě očka. Ne tři, ale dvě. Tak a další řadu, další dvě řady nebudeme zužovat, ty budou bez změny, takže uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola a celkem takhle dvě ty kola. Takže dvě kola krátkých sloupků. Tak. Tak a kdo chce, tak si vystřihněte z nějakého tvrdého papíru kolečko nebo z kartonu a vložíte si to takhle na dno. A pak až budete vyplňovat dutým vláknem a ono vám to bude hezky držet, bude vám to držet tvar, bude to hezky sedět na té ploše. Tak a teď jdeme zase zháčkovávat. Takže zháčkujete dva krátké sloupky dohromady hned na začátku. A do následujících dvou oček potom uděláte jeden krátký sloupek. To znamená, že v tomhle kole budete zháčkovávat dohromady dva krátké sloupky, každé třetí očko. A celkem byste měli v téhle řadě zháčkovat pětkrát. Takže na konci téhle řady budete mít 14 oček. Tak a teďko budeme dělat zase jeden krátký sloupek do každého očka
až na konec řady a uděláme celkem řady dvě. A už si postupně můžete vyplňovat to tělo toho skřeta dutým vláknem. Tak, já mám ty dvě řady hotové, dvě řady bez změn a teď už si teda taky vyplním to tělo dutým vláknem. Prosím vás, hlavně to nepřeplňujte, stačí jenom trošku, aby to nějak tak drželo ten tvar. Jo, když to přeplníte, bude vám to padat. Nebude vám to držet na stole, na ploše, na poličce, kam si to budete chtít dát, bude vám to přepadávat. Takže fakt jenom to duté vlákno s mírou. Tak a teď až do konce budeme dělat pouze dva krátké sloupky dohromady, takže zháčkujete každé očko takhle až do konce. Tím vlastně uzavřeme tu díru a nějaký dvě, tři očka před koncem už nezháčkovávají. Prostě nedělejte dva krátké sloupky dohromady. Jo? Nezháčkujeme ty dva nebo tři poslední očka a to si uděláte jenom pouze pevné oko z nich. Tak, takhle to vypadá, já to mám hotové. A vidíte, že opravdu to nemám nějak zvlášť moc naplněný. Tak a jdeme dělat vousy. Vezmeme si tu chlupatou přízi, moji oblíbenou Jan Art Mink. Je to fakt super příze, když budete kombinovat tuhle přízi s čímkoliv, bude to super, bude to krásný. Je to heboučký, je to teda umělý, to je jasný, ale dají se s tím vykouzlit krásný projekty. Takže začínáme, že si uděláte. Háčkujeme s dvojitou tou přízí, to je důležitý. A uděláme si taky to počáteční očko a pak celkem 11 takhle řetízkových oček. Práce s touhle přízí je trošku náročnější, protože tam nejsou vidět ty očka, je to takový nepřehledný a musíte furt počítat, takže počítejte. Mám 11 řetízkových oček. Tak a teď do druhého očka, zkuste ho najít, si uděláte, do každého toho druhého očka si uděláte jeden polodlouhý sloupek. A takhle si uděláte jeden polodlouhý sloupek do každého toho očka až na konec řady. A opravdu počítejte. Měli byste jich mít tedy 10. A takhle budete počítat každou řadu, abyste se nespletli. A háčkujeme s tou dvojitou přízí, protože to bude vypadat líp, o dost líp a ta práce je snazší. Tak já jsem na konci řady, teď si uděláte jedno řetízkové očko, otočíte si tu práci a do úplně prvního očka, zase ho tam nějak nahmatejte, najděte a do úplně prvního očka si uděláte zase jeden polodlouhý sloupek. Takhle si uděláte jeden polodlouhý sloupek do každého očka až na konec řady. A celkem ty řady, celkem, musíte mít 4. Takže já si udělám ještě tuhle a pak ještě 2. Jo, teď děláme vlastně druhou řadu. Takže celkem 4 řady takhle polodlouhých sloupků. Vždycky si uděláte na začátku jedno řetízkové očko a začínáte hned v prvním očku. Tak, já mám 4 řady hotový, takže jedno řetízkové očko, otočíte si práci. A teď budeme háčkovat až do druhého očka. Takže opravdu si zkuste najít to druhé očko. A tam uděláte první polodlouhý sloupek. Dále budete pokračovat jako v předchozích řadách, takže si uděláte jeden polodlouhý sloupek do každého očka, ale ne až úplně na konec. My si tam necháme 2 volná očka tady a ty pak zháčkujeme. Takže já jsem na konci řady, skoro na konci řady, kde mám 2 volná očka. A ty 2 volná očka zháčkujeme, takže uděláte 2 polodlouhé sloupky dohromady. Nahodíte, propíchnete očko, protáhnete, teď bez nahození propíchnete to poslední očko, protáhnete, máte 4 očka na háčku a projedete všema 4. Takhle jsme zháčkovali 2 polodlouhé sloupky dohromady. Jedno řetízkové očko, otočíte si práci a zase začínáme úplně ve druhém očku, nebo úplně... Začínáme ve druhém očku, takže ho najdete a uděláte jeden polodlouhý sloupek.
A zase, jako v předchozí řadě, pojedete skoro až na konec, takže uděláte jeden polodlouhý sloupek do každého očka až skoro na konec. A ty poslední dvě očka zase zháčkujeme. Zháčkujeme dva polodlouhé sloupky dohromady na konci téhle řady. Takže v předchozí řadě byste měli mít 8 těch oček a v téhle řadě byste měli mít oček 6, protože jsme začínali ve druhém, to nám teda ubylo jedno. A tady, jak zháčkujeme takhle dva polodlouhé sloupky na konci, tak nám taky jeden ubyde. Takže 6 byste měli mít v téhle řadě. Jedno řetízkové očko, otočte si práci a budete pokračovat takhle až do konce, dokud vám nezbyde jeden polodlouhý sloupek. Tak, mě tady zbyl teda jeden polodlouhý sloupek, takže udělám poslední polodlouhý sloupek a ještě si udělám pevné oko. A máme hotové fousy. Ustřihnete přízy, všechny ty konce pak zapošijete a máme hotové fousy. Vousy! Tak, teď si vezmete zase nějakou ženelkovou přízi, já beru tmavě šedou a začínáme magickým kroužkem. Uděláte si jedno řetízkové očko, které budeme počítat jako krátký sloupek a do magického kroužku si uděláte celkem 5 krátkých sloupků. To znamená, že ve finále jich máme 6 i s tím řetízkovým očkem. Tak a kdyby vám bylo něco nejasného, kdybych říkala třeba něco nesrozumitelně nebo moc rychle, tak mi pište dolů sem pod video a já vám ráda poradím. Můžete mi taky psát a posílat fotky na můj instagramový profil @domisssheep. Tak a když máme hotových 5 krátkých sloupků v magickém kroužku, tak zatáhněte za ten počáteční konec a stáhněte magický kroužek. Tak a teď si spočítejte klidně takhle odzadu 5. očko, takže to je to první očko, kde uděláme pevné oko a spojíme tak magický kroužek. A budeme háčkovat dokola, takže si označíte začátek označovačem a pak si uděláme jeden krátký sloupek do každého očka až na konec řady. A celkem si ty řady uděláte 2, takže jeden krátký sloupek do každého očka ve 2 řadách a na konci teda musíte mít zase 6 oček. Tak, teď v následující řadě budeme zdvojovat a my si uděláme hned v tom prvním očku 2 krátké sloupky. Takže jeden, do stejného místa uděláte druhý krátký sloupek a do následujícího očka si uděláte pouze jeden krátký sloupek. Do následujícího očka si uděláte zase 2 krátké sloupky. To znamená, že v téhle řadě my zdvojujeme každé druhé očko a na konci tohoto kola byste měli mít 9 oček. Tak, jsme na konci řady a v následujících 2 řadách si uděláte jeden krátký sloupek do každého očka. Takže v následujících 2 řadách nebudeme zdvojovat a uděláte si takhle jeden krátký sloupek do každého očka až na konec řady a pak si uděláte ještě jednu řadu. Tak, v následující řadě budeme zase zdvojovat a to tak, že na začátku si zdvojíte, takže uděláte 2 krátké sloupky dohromady, teda co to kecám, do jednoho místa. A teď do následujících 2 oček uděláte jeden krátký sloupek. Takže v téhle řadě zdvojujete každé třetí očko. To znamená, že každé třetí očko si uděláte 2 krátké sloupky do jednoho místa, do toho očka. Tak, pokračujte až na konec řady. Tak, teď na konci řady byste měli mít teda 12 oček
A v následujících dvou řadách teď nebudeme zase zdvojovat. To znamená, že si uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec řady a celkem ty řady dvě. A teď zase budeme rozšiřovat, zdvojovat, takže první očko uděláte dva krátké sloupky do jednoho místa a do následujících třech oček uděláte pouze jeden krátký sloupek. A do toho čtvrtého si uděláte zase dva krátké sloupky do stejného místa. To znamená, že v tomhle kole my zdvojujeme každé čtvrté očko, takže každé čtvrté očko uděláte dva krátké sloupky. Tak a na konci toho kola musíte mít teda 15 oček a teď si uděláte zase dvě řady krátkých sloupků, takže nezdvojujeme ve dvou řadách, uděláte si pouze jeden krátký sloupek do každého očka až na konec řady ve dvou řadách. Tak a teď musíme zase zdvojovat a zdvojujeme tentokrát zase každé čtvrté očko. Takže hned to první zdvojíme, uděláme dva krátké sloupky do stejného místa a v následujících třech očkách uděláme jeden krátký sloupek. A pak zase zdvojíme, to znamená, že uděláme dva krátké sloupky do stejného místa. Takže v téhle řadě si každé čtvrté očko zdvojíte. Tak a na konci té řady byste měli mít 18, když budete mít 19 těch krátkých sloupků, tak nevadí. A teď zase dvě řady uděláme jeden krátký sloupek do každého očka. Tak a teď zase budeme zdvojovat, takže do prvního očka uděláte dva krátké sloupky, teď do následujících třech oček uděláte jeden krátký sloupek a pak zase do toho čtvrtého očka uděláme dva krátké sloupky, takže dva krátké sloupky do stejného místa a v tomhletom kole zdvojujeme každé čtvrté. Tak a na konci řady byste měli mít nějakých 22-23 oček a teď si zase uděláme dvě řady krátkých sloupků. Akorát já si udělám jednu, takže já mám hotovou jednu řadu krátkých sloupků. Tu si zakončím pevným okem a tu druhou začnu zase jedno řetiskové očko a pak jedu jeden krátký sloupek do každého očka až na konec řady. To proto, aby se nám to trošku srovnalo, ten okraj, když jsme háčkovali dokola. Tak a na konci řady samozřejmě musíte udělat pevné oko, buď ho uděláte takto klasicky, a nebo já si to udělám tak, že já si ustřihnu tu přízi a vytáhnu si ji takhle jakoby skrz. A teď si udělám to pevné oko, jako by takhle protáhnu ten háček z druhé strany, nebo protáhnu tu přízi z druhé strany. Jenomže jsem píchla trošku vedle, takže až sem pícháme a protáhneme to takhle teda z té druhé strany. A uděláme to vlastně to pevné oko nebo to poslední očko tímto způsobem. Tady píchám pak do toho prvního očka doprostřed a protáhnu tady tu přízi skrz a je to hotové. Pak už to jenom zapošijete a máme hotový klobouk.
Tak, teď jdeme na ten čumák, na ten nos. Já si vezmu tu světle meruňkovou a začínáme magickým kroužkem. Teď si uděláte jedno řetízkové očko, které budeme počítat jako krátký sloupek a do magického kroužku si uděláte celkem tři krátké sloupky. Takže ve finále jich budeme mít vlastně celkem čtyři, budeme mít ty krátké sloupky. Tak, stáhneme magický kroužek a musíme ho spojit pevným okem, a to v prvním očku. Tak a budeme háčkovat dokola, takže zase kdo chce, tak si označí ten začátek. Já budu jenom počítat, protože to jsou lehké počty. A teď si zdvojíme každé očko, to znamená uděláte dva krátké sloupky do každého očka až na konec řady. A na konci řady byste jich měli mít teda 8. Tak a v další řadě musíte udělat jeden krátký sloupek do každého očka. Takže v další řadě nezdvojujeme, nezužujeme a uděláte jeden krátký sloupek do každého očka. To znamená, že na konci té řady musíte mít zase 8 oček. A já si tady schovám zase ten počáteční konec za prací, ať s tím pak nemám na konci starosti. Tak a když máte 8 krátkých sloupků hotových, tak v následující řadě nebo v následujícím kole musíme zužovat. A budeme zužovat každé očko, takže zháčkujete dva krátké sloupky dohromady. A vlastně až do konce. Takže zaháčkujete dva krátké sloupky dohromady asi tak pětkrát. Tak já si udělám ještě dva krátké sloupky dohromady jednou. Takže já jsem si to udělala celkem 6krát. No, nemusíte až úplně do konce, protože to tam budeme pak přišívat. Takže takhle je to úplně v pohodě. A vlastně máme nos hotový. Pak už jenom vlastně vytáhnete, ustřihnete a já budu přišívat všechny ty části normálně nití, bílou nití a jehlou. A úplně jedno, jak ono se to v tom ztratí, takže jakýkoliv váš oblíbený stech použijete, to je jedno, ztratí se to, ta bílá nit v tom nebude vidět. Takže jednotlivý ty části pak k sobě přišijete. Tak já tady mám to tělo, všechny ty volné konce, co máte, co vám bude všude čouhají, tak je musíte samozřejmě jehlou zapošít dovnitř těch částí jednotlivých. A já si to takhle pak, tohle jsou ty fousy, vousy, přišiju první vousy, pak ten čepec takhle a všechno tou bílou nití, jo, já budu dělat. A ten čepec s šedou nití. Takže to je úplně jedno, jakou barvu máte, tak touto přišijte. A takhle nakonec nos. A to je všechno.
Tak ten můj nom skřítek vypadá takhle a já myslím, že to je hezká vánoční dekorace. Doufám, že se vám to líbí. Mějte se hezky, ahoj.